Takže máme odváženo 0,5 kg mouky. Do toho si nasypeme kypřící prášek. Pak si nasypeme vanilkový cukr. Lžička jedlé sody. Co nějakou menší přidáme. 2 lžičky z kořice. Lžičky lžíce taká. Sto gramů cukru třtinového. A 200 gramů normálního. Dvě lžíce medu. Teďko marmeládu. 2 lžíce dám tam celou. Ten zbytek, co tady mám. To domácí, nějaká rybízová. Teď, co mám otevřeno, pokud je to trošku kyselejší, je to lepší. Tak, přidáme vajíčka. 2 vajíčka. Tak a teďko přilijeme teda 0,5 litru mléka a 2 deci oleje. Takže odměříme. Takže máme 2 deci oleje. Nalijeme a začneme mixovat, protože už tam máme ten kypřící prášek a jedlou sodu. Máme umíchano. Nalijeme do formy nebo plechu. A šup s tím do trouby. Takže máme pečeno, asi tak po 30 minutách. Zkusíme, jestli je upečeno. Krásný, super. Kdo chce, může polét čokoládou. Já jsem se rozhodla sypat jenom cukrem. A buchta vypadá takto, je naprosto úžasná. Nadejchaná. Super. Jen se zakousnout.
Takže já vám přeju dobrou chuť. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr. Hezký den!